Tak, tady se dopadl na spad, které je po třech dnech. Vlastně, co je dneska? Je to třetí den, ne po třech, ale třetí den. Už nikde nevidím tady roztoče. Je to po třetím přeléčení na Vysočině. Tak, tady je to třetí den, po vyčištění vidím čtyři roztoče. Tak, půjdu se pát. Tohle byly přesunuty včelstva, které nebyly moc zamořený, ale jak vidět, ještě jsem něco zhodil, ale jdu se pát do těch ostatních. Ty mají podložky ze předu, tady ty mají ze zadu, jinak vracím očištěné podložky na monitoring přibližně zase za týden. Tak zajímá mě hlavně tady ty. Tady opravdu byl spad velký. Roztoč tady nějaký sem tam je, ale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Myslím si, že je to už v jakési normě. Tak, co tady? Tady je jeden. Co tady? Tak, tady nevidím nikde žádný. Tady je jeden. A co tady? Tak, tady taky nevidím. Tady je roztoč, tady je. Ne, není. Takže očistím podložky, vrátím je tam a jenom musím konstatovat teda, že třetí léčení v podstatě hodinu poté ve všech včelách spad byl. Teďka po tohle je třetí den, dva dny uplynuly, tak je vidět, že je minimální nebo vůbec žádný. Očištěné podložky zase vrátím zpátky. V podstatě teďka po ten třetí den je vidět, že už to nepadá, jenom mimořádně někde. Takže myslím si, že se mě celkem zadařilo dostat včely do stavu, jak jsou zvyklé mít po druhém přeléčení. Letos teda to třetí přeléčení opravdu pro mě bylo poprvé. Já jsem nikdy takhle třikrát neléčil chemicky, nebo respektive fumigací. Takže varidolem, to znamená, že opravdu to bylo poprvé. Běžně se tak léčit má, běžně se má třikrát přeléčit. Já jsem k tomu sahl až letos, protože opravdu spad po druhé fumigaci byl celkem velký. No, snad jenom pár slov k tomu chemickému léčení. I když jsem to udělal po třetí, tak furt jsou opravdu spíš extrémista v chemickém léčení, protože léčím hodně málo chemii. Tou tvrdou chemii mám na mysli. V podstatě jsem sice teď dodržel tady na Vysočině to, co se běžně má dělat, čili třikrát po sobě mezi první a druhou, ale byl delší časový úsek, ovšem úsek, kdy ve včelách nebyl plod. Na 99% se neměl ve včelách plod. Léčit jsem nemohl v této časové období, protože byly teploty nevhodné pro fumigaci. Musel bych dělat aerosol, anebo třeba kyselinu štěvelovou. Měl jsem štěstí, oteplilo se, přeléčil jsem po druhé, přibližně po, to bylo skoro 4 týdny, myslím, protože bylo fakt chladno. A v podstatě týden na to jsem přeléčil po třetí, protože po té druhé fumigaci byl spad stále veliký. Já si myslím, že bych třikrát musel léčit i tak, kdyby nebyla ta vynechávka, protože ve včelách v tu dobu nebyl plod. To znamená, ten roztoč se tam neměl kde namnožit. Pokud tam byl, tak to bylo proto, protože jsem ho prostě pořádně nezhodil tou první fumigací. No, jak říkám, běžně se třikrát léčit má, čili u mě to letos bylo poprvé třikrát tady na Vysočině, vrátím se zase dvakrát, ale vždycky to bude tak, že když budu vidět, že ve včelách mám hodně roztoče, tak použiju prostě to léčení tak, abych se toho roztoče varoadestruktor zbavil. Takže pokud budu mít možnost se ho zbavit tím způsobem nebo oním způsobem, bude mě to v podstatě v té chvíli jedno, když vím, že to bude fungovat. Protože já vím, že aktuální stav včelstev neopravím, to už nejde. Včelstva, když už budou nějakým způsobem postižená nebo už jim prostě bude něco, tak už tou fumigací nic nevyléčíte, protože to léčí roztoče nebo léčí. Zhodí to z těch včel roztoče, ale už to nic neléčí dál. To znamená, že by to nepomohlo, ale já vím, že tím, že mám včely, nepadly mě, tak jsem v minulosti to dělal dobře. Ale letos jsem je měl tak zamořený, že kdybych toho roztoče nezhodil na tu téměř nulovou úroveň, která je v nich evidentně teďka, to vidím po tom spadu po ten třetí den, tak bych mohl mít problémy
příští nebo nastávající sezónu v roku 2024, anebo příští rok. No a to právě je ten důvod, proč to teď děláme a proč se snažíme dostat roztoče pod kontrolu. Protože můj názor je ten, že všecko je, co se toho roztoče týká, tak jak kdyby o trochu později. Takže když teď je o hodně, tak budou příští rok velké problémy, pokud z těch včel ho nedostaneme. A já jsem připravený ještě na jednu věc a to bych chtěl právě říct, to se mě honí hlavou a to je pro mě hodně důležitá věc, tím, že jsem měl tolik roztoče ve včelách, že jsem musel poprvé třikrát i fumigovat, tak moje okolí samozřejmě tady na Vysočině to má pravděpodobně taky. Takže já si myslím, že ten rok, co přijde, bude na roztoče hodně, hodně bohatý. A je potřeba ty včely monitorovat a poctivě hlídat. A případně, že se tam opravdu bude takhle objevovat, jak se objevil mě tady v té sezóně, což já předpokládám, protože jsem to sám viděl teďka, tak je potřeba opravdu zasáhnout a zavčas ho dostat na úroveň, která tam těm včelám neublíží, respektive na úroveň, která v těch včelách nevyvolá nemoci, nějaký virózy a podobně. Takže tak to prostě je a já se na to teď připravuju a je to pro mě v podstatě jedna velká čítanka, ten spad, je to pro mě ukázka toho, co bude a podle toho se budu i v následující sezóně chovat. Brno tam to tak až není, tam tohle nepozoruju, ale tady na Vysočině to pozoruju to poprvé a znovu opakuju, jsem to v jednom videu řekl, nehledám v tom žádný nějaký zázračný věci nebo něco složitýho. Je to proto, podle mýho názoru, protože minulý rok byl strašně teplej. Letos ne, že by byl chladný, ale už tady byl měsíc opravdové zimy. Minulý rok nic takového nebylo. A ten roztoč dostal nějaký dvě, možná tři generace navíc. Čili je prostě silnější a jeho víc. Takže zase to nahrává tomu, co říkám, že u roztoče se všecko projevuje o trošku později. Vždycky ten tři čtvrtě rok až rok poté, co se dostane na nějakou nebezpečnou úroveň. Takže, a to je můj názor, nikomu nevnucuju, jenom to říkám, protože vím, že vás to zajímá, hodně o tom diskutujete, i v mailech mě píšete někteří hodně o tom, takže reaguji i na část vašich dotazů tímto. Co se mýho třetího přelečení týká a kontroly teď spadu, tak jsem spokojený. Přesně takhle jsem si to představoval už po druhým, je to tak bohužel už až po třetím, ale vůbec si nemyslím, že jsem do těch včel dal nějak extrémně hodně chemie, vůbec si to nemyslím. A rozhodně nepatří mezi ty, já to znovu opakuju, který by odsuzovali chemicky léčiva, protože vím, že mě hodně pomáhají, ale jedním dechem dodávám, samozřejmě do nich nesmíme cpat pořád. Musíme je do nich dávat v rozumné míře a v době, kdy se tam dát mají, což je v období bez plodu, a to teď je, a musíme jich tam dát toho léčiva jenom tolik, kolik potřebujeme. Takže když potřebuje jenom dvakrát, jako jsem to teď vždy potřeboval, dával jsem dvakrát, o hodně méně než všichni ostatní. A teď jsem dal stejně, jak by se i mělo, jak se i doporučuje od výrobce. A to je jediný, jak jsem přidal. A další léčení třeba u mě chemicky nikdy nebylo a pravděpodobně nikdy nebude. Říká se nikdy, neříkej nikdy. Ale myslím si, že nebude, protože se to dá zvládnout, když se celoročně léčí a různě kombinuje ty léčiva, tak se to dá zvládnout. Ale mám na mysli třeba aerosol, mám na mysli nátěr plodu a podobně. Ale rozumím těm včelařům, který to dělat musí, když prostě ten tlak roztoče je obrovský, tak prostě chcou zachránit včely a o to nám přece jde. Ale zase na druhou stranu z mé zkušenosti mohu říct, že pokud celoročně se o ty včely staráme, celoročně toho roztoče potlačujeme, tak si myslím, že až k takovým zásahům, že by třeba teď po té třetí fumigaci jsme museli ještě pak používat aerosol a ještě navíc jara nátěr včelího plodu, tak si myslím, že málo kdy dojde, když se o to celoročně staráme. Ale ten tlak opravdu může nárazově být větší. To vidím sám, opravdu se to děje. Tak ať se vám daří, přátelé, a ať nemáte hodně roztoče, ať ho krásně zvládáte. A za mě, jak chemie, tak alternativy, alternativní látky, tak různé postupy, které potlačují roztoče, jsou všechno v pořádku a je důležité naučit se s tím pracovat, kombinovat, naučit to i starší včelaře a ti mladší zase, aby neodsuzovali to, co funguje, protože prostě já si myslím, že průměr a kombinace je to nejlepší, čeho lze docílit u toho léčení a co doopravdy funguje.